Českomoravská je po většinu roku nějak zvlášť zajímavá stanice metra na lince B. Teď při mistrovství světa se ale mění v hlavní tepnu, kterou proudí fanoušci Koutu aréně. Při normálním provozu je tady tak cirka přibližně frekvence 20 000 lidí. V současné době při hokeji se ta frekvence zvýšila trojnásobně a čtyřnásobně. Jak sami vidíte, tak je to opravdu velký nárůst. Před každým zápasem a po každém zápase máme tady záložní soupravy. Je posílen provoz, máme tady zaveden pásmový provoz mezi stanicí Českomoravská a Smíchovský nádraží. A je to tak interval kolem 4 minut a bez problémů to zvládáme odvést a navést. Máme zde zvýšený počet staničního personálu, dále je tady policie, bezpečnostní agentura, máme zde informátory, jsou zde mechanici na eskalátory v případě nějakých problémů, elektrikáři, takže na veškeré problémy jsme perfektně připraveni. Tady byly velké obavy, že tady dojde k nějakým rvačkám, výtržnostem a tak dále, ale zatím je to naprosto super a fanoušci jsou skvělí. Jsou naprosto skvělí a lepší to snad ani nemůže být.